já budu zcela konkrétní. My jsme si to už analyzovali a prostudovali s našimi experty. Je to děsivý úplně, protože tak, kapitola zdravotnictví. Víte, co znamená věta té vlády? Tak ještě se k těm kapitolám jednotlivým já vám to komentuju. Zahájíme diskuzi o potřebě a vhodnosti cenové konkurence zdravotních pojišťoven. Dneska mi volal novinář Mladé fronty Dnes, že se ptal pana ministra Válka, co si pod tu větu má představit. Představuje si to, a teď dobře poslouchejte, že tato vláda bude zavádět standardy zdravotní péče. To znamená, bohatší budou mít lepší standard například, chudší budou mít horší standard. To absolutně odmítáme, protože ze zdravotního pojištění musí mít všichni nárok na stejný standard zdravotní péče. A připlácet si můžete možná za lepší toaletní papír, ale rozhodně ne za kvalitu péče. To je děsivý. Druhou věcí je, já bych to mám spoustu, ale jenom ukončím. Vláda dokonce přiznala, že budou růst ceny energií. Já bych si představoval větu, budeme proti zdražování cen energií, ale vy tady přímo to připouštíte, že se budete snažit, aby růst cen byl plynulý, ne skokový, v podstatě říká. To se asi děje. Ty energie rostou a porostou. Tak kdyby se odmítla ta šílená politika Evropské unie a dělalo se to na základě skutečných potřeb českého průmyslu a českých občanů a nikoli na základě diktátu, plošného diktátu z Evropy, kdy Německo má jiný energetický mix a Rakousko než Česká republika a plkují to prostě univerzálně. Dobře, a teď k té energetice se ještě dostaneme podrobněji, no, to je důležitá součást. Chci říci, že oni dokonce říkají, že vůbec, že bude růst cen energií a že proti tomu ani nebudou bojovat. A v neposlední řadě si můžu krátce jednu věc. Poslední věc. Ano. Třeba v kapitole životní prostředí. Vy jste úplně vynechali řešení jednání ohledně dolu Turov, protože to trápí občany Libereckého kraje, přichází o vodu. A místo toho tam dáváte větu, že budete vybírat národního ptáka ve spolupráci s organizací. Tak národnímu ptákovi se nepochybně dostaneme. Pane, to jsou priority, teda nezlobte se. Já bych zareagoval. Tak krásně. Zůstaňme u té důchodové reformy. Ano, tak když už tady pan místopředseda Skopeček říkal, že kontroluje bakalářské práce na vysoké škole, tak to je jak na mé konkrétní argumenty reagoval větou, že nemá smysl reagovat a argumentovat, tak je vidět, že argumenty nemáte, za to byste zajisté toho vašeho studenta musel vyhodit. V tomto případě sám sebe. Ale já budu dál, mě některé pasáže naopak konkrétní připadají. Prosím vás, neskákejte mi z oči. Mě některé pasáže tam konkrétní připadají a těm se věnuju. Tak pojďme dál. Digitalizace. Důchodová reforma. Jo, tak ano, důchodová reforma. Omlouvám se. No 2023 tak, první fáze, potom další fáze. Hned vám odpovím. Tady samozřejmě záleží na tom, co bude obsahem, protože to, co předvedla vláda před 8 lety ODS a TOP 09, ty jsou součástí teď, tak jejich důchodová reforma v podání pana Kalouska byla v tom smyslu, a jsou tam dodnes poslanci ODS, kteří byli v té době ve sněmovně, že vlastně chtěli vytunelovat veřejné finance do privátních důchodových fondů a ještě jsme to následně zrušili. Tak takovou asociální otřesnou reformu, kdy důchodcům přidali 40 korun, tak to fakt teda ne. Takže si počkáme na obsah. A teď, jestli můžu říct jenom jednu posunout to jedno téma. Digitalizace, vy tam píšete, poskytneme součinnost EU při řešení sociálních sítí. Takže máte na mysli snad, že chcete větší cenzuru a špehování lidí na internetu, jak prosazuje Evropská unie. Takže tam některé konkrétní věci už tam jsou a na ty já se zaměřuju a ty teda zní velmi děsivě. Ano, vláda, vy jste říkali, že minulý týden představíte plán na řešení zdražení energií. Premiér Fiala to říkal. Nepředstavili jste žádný plán. Jediné, co jste představili, a tady vám dávám za pravdu, paní místopředsedkyně, byl doplatek na bydlení a okamžitá pomoc. Neboli, když to zjednouším do jednouché řeči, mimo ty skutečně potřebné nízkopříjmové občany, které mají problémy, zvyšujete dávky takzvaným nepřizpůsobivým. Většina občanů, zražují se ovšem energie všem, nedostane nic od vaší vlády a mimo své složenky bude ještě navíc dotovat vyšší částku i takzvané nepřizpůsobivé. To je krátce řečeno doplatek na bydlení. Asi víme všechno, o čem bydlíme a o čem hovoříme. Kdybyste neodmítli to právě vaše koalice, o čem hovoříme, pane? No, teď to je ten vládní návrh, paní místopředsedkyně říkala, že jejich návrh řešení zdražení energie je ten doplatek na bydlení. To teď váš návrh půjde 90. do sněmovně, tětka, kdy to říkala paní místopředsedkyně, proto já to reaguju. Ale kdyby byl přijat návrh SPD na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými, v tom případě, kdyby vy jste navrhli ten doplatek na bydlení, tak by se to skutečně adresně mohlo zacílit jenom na ty lidi, kteří to potřebují. Teďka vy přidáváte nepřizpůsobivé. Hlavně není to plán. Plán je systémový a to by bylo odstoupení od Green Dealu, ukončení.
očkování a tak dále. Pane Okamuro, ještě vaše. Tak mě tady samozřejmě se tady musím říct, že opravdu dobře slyšeli, doufám, diváci, co řekl pan Skopeček. Evropská unie by nám neschválila odpuštění DPH občanům. Sami tady přiznáváte, jak my o vlastní energetické politice pro občany musíme žebrat u Evropské unie, aby ale nás Evropská neschválili. Unie schvaluje veškeré. Ale s tím já právě nesouhlasím, s tím tím diktátem Evropské unie. To je prostě problém. A s tím Green Dealem, pane poslanče Havlíčku, pane kolego, prosím vás, vy řeknete, že jsme dostali stovky bilionů z Evropské unie, proto Green Deal jste byli pro. A co z toho mají ti obyčejní lidi, kterým se teďka zdražují složenky z těch vašich stovek miliard korun? Nic, prostě nemají na energii. Proto je důležité, vy jste měli prosazovat zachování našeho energetického mixu, nepodléhat diktátu Evropské unie. Problém je, že Andrej Babiš potřebuje dotace pro svoji firmu. Energetický mix. Stejně jako Maďaři už se snaží o samostatnou energetickou politiku, Poláci a podobně. A teď teda kritika tady ke STANu. Nový ministr. Ale pořád taky pane Okamuro, a oni také odsouhlasili Green Deal. A pořád jsou součástí Green Dealu. No, zatím se nic nevědí. Ale teda ministr pro evropské záležitosti Mikuláš Bek za STAN, teďka ten nový ministr, řekl úplně šílenou věc této souvislosti celkově, že Česká republika, ať laskavě nemluví za Českou republiku, ale jenom za vládu, bude proti Maďarsku a Polsku ve sporu s Evropskou unií, že prý budeme na straně Bruselu a prý z toho důvodu, že polský soud souhlasil, že polská legislativa je nadřazená evropské legislativě. Pani Kovář. To takže vy přímo rozvracíte ve štěrku, myslím jako vaše koalice, místo, že spolupracovali. A ještě navrhuje na úkor Polska a Maďarska se zmišovat s Německem. Tak, no, paní Kovářová, může reagovat. Můžu říct ještě jednu větu. Poslední věta a to, co mi tam teda vadí, je, že nebojujete za posilování demokracie. Proto vypadl zákon o referendu z vládního prohlášení. A to vám teda zazlívám, že jsme tuším poslední ze dvou zemí v Evropské unii, která nemá zákon o referendu. SPD prosazuje demokracii, myslím, že jsme to my a Kypr. Takže to je, myslím, taky problém, že bychom ten demokratický deficit měli opravdu se snažit dohnat. Tak, já vám moc krát všem děkuji za rozhovor.